tomto videu uvidíš. Jdu ti pomoct. Let's go. Takže čau, já jsem Fritomas a vítám vás u dalšího videa. Toto video bude trochu speciální, protože jsem se jí pozval hosta Pepixe. Zdar. To je hra 1v1 LOL. Můžete ji najít jako free to play na Google, tak jdeme na to. Tak jo lidi, už se nám načítá hra a teď zkusíme jít tady na baráčky. Moc lidí se sem na to nevejde, je to jenom pro 16 lidí, ale není to špatný. OK, jedno střel sniperem. Pojď. Dostal jeden mrtvej a střel dalšího. Další dostal ARkem a pumpou. Je. No, nemůžu trefit. Jeden další mrtvej. Je dole. Jo, let's go. Náboje. Gimby náboje. Ho dorazím. Let's go, je po nich. Otevřeme tady čestky, vlastně z těch čestek padají taky itemy, jakýhle kostky, které vlastně vylepšují nám ty zbraně. Pak můžou healy, anebo shieldy nějaký padat. Je to vlastně takový Fortnite, ale Fortnite není to úplně Zvyše. Fortnite. Prostě Fortnite zvyše, no. Musíme dát win. Silných 8 lidí, když tak vpravo nahoře máte, kolik zbývá lidí. Jdeme to tady vystřílet. Už jenom 5 lidí. Z nich 5 lidí, takže my 2 proti jednomu týmu a ještě jeden nějaký hráč. Půjdeme na střed, tamhle vidím někoho v zóně. Dostal. Další, dostal. A tamhle další. Poslední. No, Let's go, máme win. Ty. Ok lidi, jsme tady, jdeme další hru a zkusíme to vyhrát. Ok, máme tam zase nějaký nepřítelé. Jo, dám jedny shieldy, kopneme to do sebe, vezmu DMRko, rozstřílíme. Tak. Jeden mrtvej, pistolkáč. Je po nich. Jo, z hráčů padá teda hodně matra. Bum. Bum. Tamhle probíhá na druhé straně jeden běžel. Jo, nahoře. Nahoře mám pocit, že tady je někdo. Tady vám vylutím tu. Zada. Jdu ti pomoct. Mrtvej. Jo, ok, tamhle dole se střílí. No, shieldy. Jo, sniperem. Tamhle. Tamhle. Mě zmizela. Let's go, poslední. Čili to tu ten? Easy win, kámo? OK, let's go. OK lidi, už se nám načítá, dáme poslední hru. Zkusíme to vyhrát, tak teď si do komentářů tipněte, jestli se nám povede vyhrát, anebo ne. Musíte nám pořádně fandit, musíme vyhrát. Hodně mu shot. Třeba dostal, kámo, za 100. Tam je nějaká frérka vyžírá kily. Tak to ne. Hej, půjdu takhle ze zadu. Tam dám jí ARkem. Ok, dostává hodně. Bum, kámo, dostala. Ok, je po ní. Nechápe. Jdeme to vystřelit. Posledních 5 lidí. Ok, dáme tam. Ok, poslední tým, lidi. Nějaký builder. To musíme dát. Dostala, to co stavila, to dobrá dostala. Let's go, kámo. Takový headshot dostal. Easy win. Ok lidi, tak to je asi konec dnešního videa. My se s vámi loučíme a čau. Čau.